Hodně se vytáhněte, hrudní kost jako kdyby chtěla růst nahoru do stropu, sedíte na sedacích hrbolech. Ramena a pánev je rovnoběžná, na to je kolmice páteř, kolínka jsou lehce ven nad kotníky. Pojďte mi teď podsadit zadeček tak, aby výška hrudníku se nepohnula, neklesla a přitom si sednete na kostrč. A pak znovu vystrčím zadeček, jako kdybychom chtěli vystrčit ocásek vzadu a zase výška hrudníku se mi nějak zvlášť nezmění. A znovu kostrč, sedím na kostrči, výborně a zpátky vystrčím zadeček. Perfektní. Teď ten pohyb zkuste udělat ze strany na stranu. To znamená, že se budete posazovat na jeden bok a pak zase na druhý bok, ale zase v hrudníku se nepohnete. Bezvadný. Když už vám to jde pěkně, tak jdeme doprava, pak sedneme na kostrč, doleva a dozadu, uděláme si takový kroužek, ale hrudní kosti prostoru se nepohnete. Výborně, dá se i na druhou stranu. Perfektní, sedneme rovně. Chyby, které v tomto cviku nejčastěji děláte, je když spodsazujete zadeček, sedáte na kostrč, hluboce klesáte i v té hrudní kosti, anebo utíká hlava a ramena dopředu.